videu si ukážeme, jak si vyrobit zbroj ve hře Green Hell. Ve hře máme 5 druhů plnění. V dnešním videu vám vlastně ukážu jenom 3. Na ty 2 zbylých si klidně uděláme samostatný video. Jako první je prostě z listů. To potřebujete jeden list a 2 lana. Vlastně, jak vidíte, tak je to docela nic moc. A tím vlastně pádem, když na vás zautočí nějaká šelma, tak je vlastně 100% šance, dá se říct, že budete mít nějaký škrábanec nebo tak. Jako druhá, tak je tady zase list a 3 klacky, budete zbrojit z klacků a 2 lana. To vypadá takhle. To už je docela dobrý armor, ale prostě furt větší šance, že když na vás zautočí něco, takže prostě budete poškrábaní nebo tak. Jako třetí máme zbroj z kostí, zase 3 kosti a 2 lana a 1 bananový list. To vypadá vlastně takhle. Vlastně vypadá jako ten základní, ale jsou tam vlastně ty kosti, ale nejsou vidět, no. Takže si to nepleťte, nevidíte. To vlastně bez tohohle videa všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, tak zanechte odběr, like a napište do komentářů něco dobrýho.